Čau, zdraví vás, Trailhunter. Dlouho nebylo video, ale prostě bylo spousta jiných starostí a práce. Nicméně, teďka už je to trošku volnější a taky nám začala sezóna, takže už jsem sám celý natěšený, až zase začnu něco točit, tvořit a hlavně jezdit po trail centrech a bike parcích a sjíždět nový traily, protože narostlo nám toho spousta, jak nových trailů, tak i nových lokalit, kde se dá jezdit. Takže zase vezmu kameru a budu to a teď přes sezónu objíždět, napáčet, komentovat a, a tak. Baví mě to, doufám, že to bude bavit i vás a hlavně doufám, že to bude mnohé z vás taky inspirovat, abyste vyrazili na bike. No a protože se nám v Česku hodně rozmohly flow traily s upraveným povrchem, pořídil jsem na to letos novou zbraň na lovení trailů. Je to ten karbonový blisk, který jsem teďka testoval přes zimu, no a vy, kdo mě sledujete už díl, tak víte, že do těch hardtailů jsem se tak trochu zamiloval už loni. No a teď, když jsem poznal tohle toho karboniáka, tak tomu už se prostě nedalo odolat. Letos už ho mašin sice nedělá na puskových kolech, který jsem si loni oblíbil, ale na 920. Nicméně mám v plánu tomu dát trochu širší papuče a myslím, že to půjde. 920 jsou každopádně trend a zjevná budoucnost, tak je chci dostat trochu do ruky. To ale neznamená, že bych byl letos bez celopéra. No jo, dvě kola. Já bych se chtěl letos totiž zaměřit i trochu víc na bikeparky a endurový ježdění, takže celopéro bude potřeba. Každopádně nic proti Blizzardu, ten celoní hodně osvědčil, ale na letošní účely by to možná chtělo trochu vyšší zdvihy a taky ta barva. Takhle to bude mnohem lepší. Tohle je nový Blizzard 5027 pro rok 2019. Tenhle nový model má vyšší zdvihy než ten stávající, konkrétně 170 vepředu a 160 vzadu. Víždí na 27,5 palcových kolech a je to prostě stroj na blbnutí v terénu. No a teď si možná říkáte, ten Trail Hunter už je nějaký sponzorovaný nebo co a teďka nám ty rokmašiny bude vnucovat a dělat na ně reklamu. Ba ne, hele, já jsem si toho Blizzard loni vybral úplně celá dobrovolně cíleně a to jsem předtím jezdil na Stam Jumperu od, Specialized, protože jsem to chtěl prostě zkusit. Já jsem totiž na rockmašinech začínal, jsem to tak počítal, jak už je tak 16 let zpátky, když jsem si ho pořídil jako takový první lepší horský kolo, byl to model Landslide a nějaká ta nostalgie nebo co mě, mě nějak lákala, to zkusit zase zpátky, obzvlášť po tom, co jsem teďka viděl, jak v posledních letech šlápli do vývoje. To je to česká značka, jo? dělá tam jara spěšný ten vývoj a, a je to znát, že, že prostě to šlo v posledních letech strašně dopředu. Takže proto jsem si loni vyhlídl blizárda a chtěl jsem ho strašně zkusit. No a letos v tom takhle pokračuju. Každopádně ten modrý Blizzard se rozhodně vyplatil a myslím, že je to dobré kolo. Je to fakt dobré kolo, charakterem je trochu robustnější oproti tomu předchozímu Stamjumperu, který byl takový víc splašený, ale Blizzard rozhodně není nějak líný. Člověk se na něm každopádně cítí jistěji a to kolo ho pustí dál, no a ty široký pluskový gumy ten efekt ještě násobí. Přitom je to dobře navržený kompromis, který provede po rychlým rozbitým trailu směrem dolů a přitom s ním není žádný velký trápení šlapat kopce směrem nahoru. Jo, takže tenhle modrý bike dobrý, loňská sezona na něm byla a, příjemná. Každopádně mě teďka a, 4 km od baráku vyrostly flow traily v Mariánském údolí a vlastně do to mám taky jo, hodinku na kole přes les. Jo, moc. Ale každopádně je to jiný typ trailů, který jako je vhodnější na něm vyjet na tomhle pevném kole, protože pak to prostě je ještě lepší zážitek. Jo. Takže mě právě lákalo uh, pořídit i něco takového. A tak jsem začal na konci loňské sezóny vážně uvažovat o tom, že bych pořídil druhý kolo. No a je fakt, že v tu dobu už jsem měl nějakou tu sledovanost jo, a, a tak, takže uh, se mě některé značky nabídly s tím, že bych uh, mohl používat jejich kolo uh, příští, tedy tuto sezónu, a že by mi ho půjčili na celý, na celý rok a mohl bych jezdit na něm. Jo akorát za to výměnou chtěli nějakou tu propagaci, reklamu a tak. A já jsem si pak jako uvědomil, že vlastně, že tohle nechci. Jo, že, že dělám fakt jako pro zábavu, prostě z nadšení a nechci být něčím svazovaný a taky nechci být nějak ovlivňovaný, jo? Takže e, prostě je to dál nezávislá zábava a v podstatě všechno, jo, to neplatí jenom v okolech, ale i o věcech, které se tady objeví v těch videích, tak to jsou věci, které prostě jsem si sám vybral. E, který z nějakého důvodu prostě chci ukázat nebo doporučit. A nic, co se tady doteď objevilo, není nějak zaplacené. Ale samozřejmě, kola mě baví už strašně dlouho a v cyklobranži mám nějaké známé a kamarády už delší dobu. No a teď jich je zase ještě o to víc. Jo? Získal jsem nějaké nové kontakty, nové přátelé. A díky tomu mám samozřejmě také možnost získat některé věci daleko levněji nebo dokonce zadarmo. Jo? Takže jako jo, tím to může být jo, třeba ten můj obsah taky ovlivněný. Každopádně žádné peníze uh, za to, aby se tady něco objevovalo, jsem opravdu od nikoho nedostal. Nicméně fakt, že i tyhle ty kola Uh, jsem teďka získal za daleko jako veselějších podmínek, než běžný nevím, běždý smrtelník. Jo. Ale přesto nemám s rok žádnou smlouvu podepsanou nebo tak, o nějaké propagaci, že bych je musel tlačit nebo tak. Jo. Takže uh, nadále budu testovat i jiné kola a říkat třeba i v rok mašínek, že na nich něco blbí, pokud něco blbýho bude. A, a prostě dál zůstávám nezávislým bikerem. Takže mám nový kola a vás možná napadá, co bude tady s tím modrým Blizzardem. Ten půjde do světa dělat radost někomu jinému. A je to kolo fajn? Hele, 140 zdvihy, 27 kola v té tlustší verzi a prostě dobře fungující kolo, který se mě náramně osvědčilo. No a teď jsem ho dal kompletně do pucu. Je fakt, že teď je zase trošku zaprášený, protože jak jsem si ho jako vyladil, tak jsem ho byl ještě trochu projet, abych zjistil, že všechno funguje tak, jak má. Každopádně rozebral jsem tady všechno, jo, hlava, kazeta, zadní stavbu jsem zkontroloval, tlumiče porepasy, vidlice po repasy, takže všechno krásně chodí, žádné vůle, nádherně to všechno chodí tak, jak to má být. Jo. Zánovní jsou na tom destičky, řetěz, a prostě je to kolo bez dalších investic. Jo. Nechám na tom i ty zánovní takhle gumy, které jsou skoro ještě chlupaté. Uh, protože teda oni jsou fakt jako dobrý, jo. nejradši bych si je dal na svoje kolo, teďka nový, ale je fakt, že oni jsou to dva šestky a určené spíš na tyhle ty širší rávky, takže když jsem to teďka zkoušel dávat na ty trošku uší rávky na tom novém Blizzardu, tak to přece jenom nebylo úplně ono, takže nechávám tady na tomhle kole. Jo. Takže uh, skvěle. skvělé, teďka seřízené, vybavené kolo, připravené na sezónu a jestli vás to třeba zaujalo a o něčem takovém uvažujete, tak se koukněte pod video, bude tam link na další informace a kontakt. Letošní trailhunterová sezóna teda bude fialová a když teda potkáte na trailu nějaký fialový kolo s oranžovými nápisy, tak je docela možný, že to budu já, protože fakt, že je to trošku odvážnější barevná kombinace, která ještě není tak rozšířená. Ale mně se líbí, jo, je to fajn, je takový čučavý, ale docela se mi to fakt zalíbilo. Co se mě ještě tak jako ptáte, teďka to zase jako s Jarem přibývá, je, kde třeba mě bude možné potkat, kam pojedu, co budu teďka v nejbližší době mapovat. Je to stejně jako loni, já budu hodně operativně řešit, kam se zrovna vydám podle. Počasí podle navázaných cest a tak, abych co nejvíc ušetřil čas i peněz za cesty a podobně. Takže no, plánuju jenom pár dní dopředu a proto nemám rád moc jako vyhlašovat nějaké akce a srazy déle dopředu, ale teď z jara uděláme jednu výjimku, uděláme si trailhuntrový sraz, protože na podzim to mělo velký úspěch a protože na podzim to bylo jo, na Moravě jako v Brně, tak teďka to udělám zase blíž tam pro trailhuntery z Čech a uděláme to na singletracku pod Smrkem. 11. května. A to proto, že tam je zároveň ještě taky jedna příjemná akce, bude tam testování kol, zrovna teda rok mašinu, takže si budete moct vyzkoušet i zrovna kola, na kterých třeba jezdím já. A je to lokalita, kde jsem taky dlouho nebyl a chystal jsem se tam znovu zmapovat, takže jsem si říkal, hele, spojme to, je tam spousta krásných trailů, dá se tam vyblbnout pro start na začátek sezóny, jsou to lehčí traily a přitom se tam dá dobře ještě natrénovat kondička, jo? takže je to myslím ideální výchozí trail centrum, kde začít, tedy single track pod smrkem a bude tam ještě teda navíc možnost si vyzkoušet nějaký další kola. Jo? Podrobnosti o tom, kdy, kde, jak srást, tak to hledejte někde na odkazu pod videem. A bude tam i nějaká společná a tak, takže si z toho uděláme příjemný bajkový den. No a jinak další akce, když tak sledujte na Facebooku, když budu vědět něco víc dopředu, jo, tak klidně dám vědět, že někde budu, můžeme se pozdravit, nějaký trail si je a tak. A budu se teda těšit, že se třeba někde potkáme. Jo. Když už ne fyzicky, tak aspoň u dalšího videa. Tak se zatím mějte. Ciao.